Tak já vás zdravím u dalšího videa a dneska si probereme tyto prvky síra, dusík, fosfor a uhlík, takže vrhneme se na to. Takže samozřejmě jako každý videí si rozebereme obsah, takže v dnešním videu uvidíte síra, což je zopakování látky, takže síra všeobecně byla v minulém videu, takže tady máte, tady někde nahoře budete mít ičko, kde budete mít napsaný odkaz na další video, kde budete mít na zopakování. Samozřejmě dusík, fosfor a její modifikace, uhlík a uhlíků modifikace, takže jako diamant a grafit. A začneme s sírou, takže všeobecně síra je P4 prvek, je to nekov, má 6 valentních elektronů, patří mezi chalkogeny a jelikož má 6 valenčních elektronů, takže to je v 6. A skupině periodické skupiny prvků. Je to rudotvorný prvek a jejich vlastnosti je, že přijímá elektron pouze jako anion A2-, je to v hodním indexu. Takže může být buď dvojná, nebo dvě jednoduché vazby. A síru rozlišujeme na čistou síru a vázanou síru. Volná tam patří čistá síra a vázaná tam patří sulfidy a síra kovů, takže nějaký dvojprvkové nebo tříprvkové sloučeniny. Jak se získává síra? Síra se získává dvouma metodama, nejznámějšíma. První je Clausova a druhá je Frashova. Clausova je vedlejší produkt při odšiřování ropy nebo zemního plynu, což můžete vidět tady na obrázku, že když se získává ropa, tak ta ropa obsahuje síru, takže to je vedlejší ropy síra. A z Frashovy metody, což je čistější síra, to je tím, že se těží. Máme dvě modifikace, taky jako allotropické, kostočtverečnou a jednoklonnou. A je tam jenom jednoduchý, že kostočtverečná je nerozpustná ve vodě a jednoklonná je nestabilní. Tak tady můžete vidět na obrázku, na tom hodním, tak to Ačko tady je tak kostočtverečná, to je tam, že je nerozpustná ve vodě, a tady ten dole obrázek a vedle to Bčko. A další modifikace, amorfní, tak to jsou plastická síra a sirný květ. Plastická síra je prudké ochlazení kapalné síry, což je vidět nalevo na obrázku, na tom horním obrázku. A sirný květ vzniká prudkým ochlazením sirných par, což je tady dole na obrázku. A na co se využívá vlastně ta síra? Na výrobu kyseliny sírové, prvkem pro vytvoření většinu prvků dalších. Prostě je to největší jako sloučenina, která se právě používá, největší jako kyselina, která se právě používá ve chemickém průmyslu, výroba kaučuku a taky se našel i v kožním lékařství. A pak tady máme sloučeniny se sírou. Je jich dost, takže začneme sulfanama. Taky H2S. Je to jedovatý plyn, páchne po zkažených vejcích, takže se hodně objevuje v sopkách a kdybychom to zapálili, tak to hoří namodrelým plamenem a k tomu vytváří se vedlejší produkt oxid siřičitý H2SO3. A následně rozpuštěním ve vodě nám vzniká kyselina syrovovodíková, protože tam přidáme ten kyslík a už je to tříprvková, už se váže, takže nám vzniká právě ten syrovodík. Pak máme sulfidy, což jsou stejné jako oxidy, takže mají oxidační číslo -2. A je to názvoslově je úplně stejně jako u oxidů, ale ještě si dáme jako menší charakteristiku, že sulfidy jsou rozpustné pouze, pokud jsou se spojením s prvky alkalických kovů nebo alkalických zemin, takže první A skupina nebo druhá A skupina
ale ostatní kovy, jako železo, zlato a takovýhle, jsou právě nerozpustné. A vznikají právě pražením. A dalším je oxid siřičitý SO2. Je to jedovatý plyn, dá se snadno zkapalnit. Je to nežádoucí plyn, takže pokud je velký obsah oxidu siřičitýho, tak se právě ty mraky jako nasytí oxidem siřičitým a vznikají kyselé deště, což právě pak jsou ty kyselité zeminy a potom je mnohem horší úroda. A jak vzniká? Vzniká spalováním síry na vzduchu, takže S plus kyslík rovná se SO2. A následně potom tady tím jako postupem vzniká v laboratoři nebo nějak průmyslově vzniká právě kyselina sírová H2SO4. Tvoří dvě řady solí, sírany a hydrogen síra, to říkáme právě už o ty kyseliny sírový, takže tvoří právě dvě řady solí a to jsou právě ty sírany a hydrogen sírany a významným hydrátem je síran mědnatý CuSO4, ale kdybychom tam ještě přidali vodu, takže to je hydrát, hydrogen síran a tady ten vzoreček je modrá skalice, což je právě tady dole. A vrhneme se na dusík. Tak, dusík je, tak si to tady najdu. Tak, dusík je bezbarvý nejedovatý plyn, jako většina plynů. Dusík normálně můžeme vdechnout, ale spíš ne. Je to více než 78% v atmosféře, potom nějakých 21% je právě ten kyslík. Váže se jako kyslík, že sám je nestabilní, proto se váže s nějakým prvkem, nebo většinou je samostatně jako ve dvou prvkách, takže N2, kyslík je O2. A jak se vyrábí? Vyrábí se buď průmyslově nebo laboratorně. Průmyslově se vyrábí rektifikaci zkapalněného vzduchu, takže zopakuju, průmyslová, že se vyrábí rektifikací zkapalněného vzduchu a laboratorní, tam máme vzoreček NH4NO2, což je což je amoniak, tady máme prostě tady máme tenhle ten prvek NH4NO2 a potom, když ho zahřejeme, tak dusitan amonný. Takže když zahřejeme dusitan amonný, tak nám vznikne N2 jako samostatný, k tomu nám vzniknou dvě molekuly vody. A právě nám vzniká využití, že nám vznikne amoniak. Tak, sloučení dusíku, jak jsem zmínil, amoniak, taky dříve jako čpavek, NH3, může vznikat i NH4, plus, když vážeme právě, když vážeme s nějakýma jinýma prvkama, právě u toho dusitan amoniaku, tady to NH4NO2. A amoniak právě tvoří vodíkový můstky s tím dusíkem, takže je dobře rozpustný ve vodě, takže právě je tam ten vodík, takže rozpouští se ve vodě. A jak se připravuje? Takže laboratorně se připravuje rozkladem amonných solí s silnými zásadami a právě tady NH4Cl, takže to je chlorid amonný, ano, chlorid amonný, a reaguje nám ještě s kuchyňskou solí, ne to je solí, teda hydroxid sodný a vzniká nám ten samostatný amoniak,
ta sůl kuchyňská, NaCl, chlorid sodný a vzniká nám k tomu ještě voda. A průmyslově se vyrábí Haberovou plošťovou syntézou, takže N2, což máme z atmosféry v podobě plynu, potom 3 molekuly vázaných vodíků, taky jako plynu a vzniká nám 2 sloučeniny N-amoniaku, taky plynného. Pak máme oxid dusný N2O2, taky známý jako rajský plyn. Je to velmi nebezpečný, dříve se to používalo jako anestetikum v podobě jako plynu, nebo taky smějící se plyn. A je to směs s vodíkem. Pokud do toho oxidu dusného N2O přidáme vodík a ještě k tomu dáme plamen, tak to vybuchuje. A poslední 2, co tady máme za sloučení dusíků, je oxid dusičitý NO2, používá se jako okysličovadlo v raketové technice, takže když napíšete, že to je raketová technika, že se používá v raketové technice, tak bohatě stačí. A kyselina dusičná HNO3 a je to velmi silná kyselina, to je jenom vědět, že existuje. A použití je výroba organických barviv a léčiv. A dalším prvkem, co tady máme, je fosfor. Fosfor je pouze ve sloučeninách. Samostatně ho nenajdeme ani jako F2, jako u kyslíku a dusíku, a je to biogenní prvek. Tady můžeme vidět jeho, jak to vypadá, jak má ty orbitaly, jak má ty elektrony na svých orbitalech. A jak se vyskytuje, anorganicky se vyskytuje jako apatit, fosforečnan vápenatý, apatit je, myslím, že nějaký minerál, a organicky se nachází jako nukleonové kyseliny a fosfolipidy. Může se nacházet ve vazbách +5 nebo -3, protože se nachází teď mi to vypadlo, se nachází se nachází v pátý A skupině, takže může buď ztratit 5 elektronů, nebo může přijmout právě těch 5 elektronů. A vzniká tam vždy kovalentní vazba. Netvoří vodíkové můstky a reaguje vždy po zahřátí. Máme 3 nejdůležitější modifikace fosforu, to si určitě zapamatovat. Bílý, červený a černý. A teď si řekni, rozebereme. Takže první modifikace je fosfor bílý. Tady můžeme vidět na obrázku, tady můžeme vidět i jeho strukturu. Struktura vidět, že dělá takovýhle tvar jehlanů. Je měkký, dá se krájet a složen právě tak, jak je vidět na obrázku dole, že je složen ze 4 atomů. Je nerozpustný ve vodě, je jedovatý a samozápalný. Jelikož je nerozpustný ve vodě, je samozápalný, protože když má právě jako s velkým obsahem kyslíku reaguje, tak právě se samozapálí. A proto je právě v té vodě, že se nerozpustí v té vodě a samozřejmě oheň se hned uhasí, protože když to je hned ve vodě, logicky. A vyrábí se kvůli tomu, že se redukuje vyrábí redukcí fosforečným koksem a křemenných pískem v elektrické peci. Další modifikací máme fosforu je červený, je nejedovatý a nerozpustný ve vodě jako červený. Vzniká zahříváním bílého fosforu a vyrábí se z něho zápalky nebo pyrotechnika. Tady můžeme vidět jak to vypadá na obrázku nahoře, jak se skládá ten červený, jak to vypadá, a dole můžeme vidět, jak vypadá ten červený, prostě červená barva. A poslední, co tady máme, je černý fosfor, takže taky podle barvy
Má vlastnosti jako kov, takže je kovově lesklej, má nějakou strukturu jako kov, ale je nejstabilnější, protože kovy jsou většinou stabilní. Můžeme to vidět i na obrázku, že jsou pevně jako utvořený, takže kdybychom na to stoupili, tak by to bylo docela pevný, kdybychom měli nějaký model. Takže už jsem řekl, že má kovový lesk, má vrstvenou polymerní strukturu. Taky jsem to řekl, že to je na obrázku. A je tepelně a elektricky vodivý. No a vyrábí se v dártí polovodičů, protože je elektricky vodivý. Tak, sloučení fosforu, máme tady fosfan pH3, je to něco stejný jako amoniak, na vzduchu je samozápalný a právě, že vazba pH je o něco slabší u toho amoniaku. Další sloučení, tady máme oxid fosforitý pH4O6, vzniká spalováním fosforu za omezeného přístupu kyslíku a snadno oxiduje. Oxid fosforečný, což je P4O10, vzniká právě nadbytkem spalování fosforu nadbytku kyslíku, takže fosforitý je za omezeného kyslíku a oxid fosforečný je nadbytku kyslíku. Říká se mu, že je to svítiplyn. Ne, není to svítiplyn, to je něco jiného. Když po osvětění zeleně světelkuje. Takže taky jako taková zajímavost. Pardon. A kyselina fosforita H3PO3. Proč se to neříká trihydrogen, protože je to název, který se hodně takhle využívá, ale neplet si to potom s jedním prvkem, co bude potom. Má hydroskopické účinky, takže to znamená, že je redukční činidlo. A jak jsem říkal, s čím se to neplet, je kyselina trihydrogen fosforečná H3PO4. Vyrábí se rozkladem fosforečnou kyselinu sírovou, takže máme nějaký fosforečnan, nějaký sůl fosforečnanu a dáme k tomu tu kyselinu sírovou. A využívají se právě hnojiva nebo léčiva. A poslední, co tady máme, je kyselina fosforečná HPO3. Nachází se v nápojích jako Coca-Cola a takhle. Ve vyšších dávkách ovlápňují, takže kdybychom pili hodně často kolu, tak bychom měli velmi řídký kosti, a takže bychom měli velkou náchylnost k tomu, abychom si zlomili kost. A zároveň oslabují právě sklovinu, zubní sklovinu, takže zubní sklovina je mnohem slabší a takže právě mnohem slabší, takže je náchylnější právě ke kazům. A ještě tady řeknu, že existují takzvaná dusíkatá hnojiva, fosforečná hnojiva a jsou to právě, je důležité že aspoň existují, že prostě oni víme, že existují nějaká dusíkatá hnojiva a fosforečná hnojiva. Tak se napiju. A posledním prvkem, co tady máme, je uhlík. Takže lehká charakteristika. Dusík je uhlík je čtyřvazný, má 4 valenční elektrony, protože je ve čtvrtý A skupině. A potom, že existuje excitace uhlíků, což je vybuzení uhlíků. Tak, výskyt máme čistý a vázaný. Čistý je diamant a grafit, což je přírodní, najdeme ho v přírodě. Uhlí je amorfní forma, takže ho také najdeme v přírodě, ale nějakým vlivem právě. A grafen a tady mi chybí jedno L, fullereny jsou laboratorně připraveny a vázaný jsou anorganické
A organické, anorganické jsou kalcit, magnezit, dolomit a vápeně, co jsou nerosty. A organické jsou ve všech biogenních prvcích. Takže začneme tím čistým. Grafit, taky známá jako tuha, je měkký, vodí teplo teda, je uspořádán do 6 úhelníků, tady to můžete vidět na obrázcích. A právě, že s tužkou se dá psát, samozřejmě už víte, a jak to vlastně funguje, jak to je takhle právě ta vrstva, tak jak kreslíme, tak se ta vrstva dá na ten papír a smaže se to. A hned pod ní jsou prostě další takhle ty vrstvy. Tak. No a ta vrstva se jako smaže a když zase zatlačíme, tak zase se smaže a takhle to jde pořád, dokud tu tužku nevypíšeme, tu tuhu. Pak tady máme diamant, což je nejtvrdší nerost, je to na nějaký stupnici až 10, je čilý a nejvíc brusný právě je briliant. Tady ten můžete vidět na obrázku, to je briliant. Pokud má nějaký prasklinky nebo takovýhle, tak právě to využívají v laboratořích. V amorfních formách máme dřevěné, uhlí, saze a koks. To jsou právě ty amorfní formy, mají nepravidelnou krystalickou strukturu a na obrázku můžeme vidět dřevěné uhlí. Dřevěné uhlí třeba využíváme právě v grilování. Tak grafen je to jediná vrstva právě jako na tom, vypadá to jako koberec, je průhledný a jeden z nejpevnějších materiálů, protože je takhle vázaný, jak jsou takhle u sebe, tak je právě vázaný. A pak máme fullereny, vypadá to jako fotbalový míč, takže takové jako v takovéhle kouli, má to tvar. Takže, ale říká se tvar mnohostěn a využití má v nanoinženýrství. A pak tady mám ještě, že to je supravodivost. Ještě si něco řekneme u vodíku. Vodík a její reakce právě vodíku, že je málo reaktivní. Když přidáme právě tu teplotu, tak vzniká nám větší reaktivita, vytvoří vodíkové můstky a to je všechno k tomu, co bych ještě dodal. Tak, co tady máme? Výroba a použití. Takže výrobou je třeba rozklad organický sloučenin, jak se vyrábí zás. Rozklad organický sloučenin bez kyslíku a uměle grafit a diamant. A když se používá grafit, jak jsem řekl, tužka, diamant ve šperkovnictví nebo zubním lékařství se dokonce našel. Aktivní uhlí v lékařství, takže když máme nějaký problém se žaludkem nebo máme problém s trávicí soustavu, tak právě aktivní uhlí v lékařství nebo právě to dřevěný právě v tom grilování. Saze je plní do pneumatik. A na závěr, co tady máme, jsou sloučeniny, je oxid uhelnatý, je to jedovatý plyn, když máme, že podporuje hoření, takže vzniká jako vedlejší produkt když máme krby, tak je to právě vedlejší produkt. Když ho nadecháme moc, je to velmi nebezpečné, je to jedovatý plyn, proto se to musí měřit, je to právě s tím problém. A právě ho necítíme, takže to je velký problém. A pak tady máme oxid uhličitý, ten právě nepodporuje hoření, takže oxid uhelnatý podporuje hoření, uhličitý nepodporuje a máme ho třeba ve šumivých nápojech, jako třeba právě kola se tam taky nachází, ale v takovém množství, abychom aby to prostě nebylo jedovatý. A poslední, co se zmíníme, je kyselina uhličitá H2CO3 a máme tady vzorec H2SO3, že vzniká nám voda a právě ten oxid uhličitý. A pokud ho máme ale v čistém stavu, tak se nám rozkládá zpět. A já vám děkuju, to je všechno, takže vám děkuju za zhlédnutí videa, snad jste se něco naučili a snad jste z toho nepochopili.
To je všechno, napište mi do komentářů, co byste chtěl za další video a já se s váma loučím. Čau!